První světová válka, část devátá, závěrečná. V minulé části jsem se začal zabývat leteckými stíhacími esy první světové války. Dospěl jsem až k velmi významným esům francouzským, kterým bych se rád věnoval trochu podrobněji, neboť hlavní tíhu celé první světové války na souši i ve vzduchu nesla právě Francie. Pouze na moři, a to jsme si již povídali, nesla hlavní válečnou tíhu tehdejší největší námořní velmoc světa Anglie. Francouzští vojáci v zákopech, stejně jako letci, projevovali za první světové války neobyčejnou statečnost, vlastenectví a byli tak protchnutí bojechtivostí, že pro svou vlast neváhali obětovat vše, včetně oběti nejvyšší, svých životů. A to samé platí i o francouzských letcích. Jaký je to rozdíl mezi první a druhou světovou válkou, ve které se ukázali Francouzi přesně v opačném světle? Zatímco na první válku mohou být potomci válečných hrdinů právem pyšní, za tu druhou válku se musí stydět. Co se týče samotného letectví za první války, musíme si uvědomit, že se jednalo o odvětví, kterému právě světový válečný konflikt paradoxně přispěl k ohromnému rozkvětu. Vždyť jak dlouho před válkou poprvé člověk vzlétl do vzduchu se strojem těžším než vzduch, bratry Wrightovými? Jak dlouho tomu bylo, kdy slavný Louis Blériot poprvé přelétl kanál La Manche? Velmi krátká doba od těchto průkopníků uplynula a najednou se z mnohdy bizarních létacích strojů stala smrtící zbraň nejen pro vojáky na zemi, ale i pro hrdiny vzduchu. Žádné jiné válečné odvětví nezaznamenalo v tak krátké době tak ohromný rozmach jako právě letectví, a tudíž je zcela na místě zabývat se i leteckými hrdiny esy. Pouze dva národy a jejich příslušníci spolu sváděli nejvíce vzdušných soubojů, Němci a právě Francouzi se mohou pyšnit nejvyšším počtem takzvaných leteckých es. A tak se jim budu chvíli věnovat trochu podrobněji, jak jsem říkal. Největším francouzským stíhacím esem a druhým největším esem první světové války byl bezesporu René Fonck. Narodil se 27. března 1894 a zemřel 18. června 1953. Po dobu války, tedy první světové války, zaznamenal 75 vítězných střetnutí s nepřítelem a tudíž potvrzených sestřelů. Hned na začátku války vstoupil do armády, ale byl zařazen do žejní jednotky. Teprve po 5 měsících služby se přihlásil k pilotnímu výcviku, který absolvoval jako nejlepší adept ze všech žadatelů. V létě roku 1915 létal nad frontou v průzkumném letadle Coudron G3 a k typům letadel se občas vyjádřím. A právě v tomto průzkumném letadle, které nedosahovalo leteckých parametrů tehdejších leteckých strojů určených ke stíhání, dosáhl svého prvního sestřelu a v srpnu 1916 stále s průzkumným letadlem sestřelil další letadlo. Zatímco to první byl jakýsi prvotní bombardér, tedy letadlo větších rozměrů, vyšší nosnosti, ale právě proto pomalejší a neobratnější, tedy něco jako průzkumník. Druhý sestřel tím průzkumným letadlem již byl v souboji s německou stíhačkou. V takzvaném krvavém období, což byl duben 1917, byl 15.4. zařazen do stavu legendární 103. letky čápů Cygonis. Tato jednotka byla vybavena stíhacími dvojplošníky SPAD S-7 a z Fronka se stal mistr vzdušných soubojů. Do konce roku 1917 měl na kontě 19 sestřelů. Fronk byl excelentním leteckým střelcem. Například
14. srpna 1918 sestřelil za pouhých 10 sekund 3 německá letadla, což je popsáno a potvrzeno. A další příklad jeho fenomenálnímu leteckému umění. Dne 9. května 1918 sestřelil za jediný den 6 nepřátelských letounů, což byl jedinečný výkon. Pro svou činnost byl vyznamenán nejvyšším francouzským vyznamenáním, tedy řádem Čestné legie, a později i dalším Croix de guerre, tedy válečným křížem nejvyšší úrovně. René Franck za celé své válečné působení nebyl ani sestřelen, ale ani raněn. A to jenom díky svému fantastickému leteckému umění. Druhým nejlepším stíhacím esem francouzského letectva byl Georges Guynemard. Ten se narodil 24. prosince 1894 a zemřel již 11. září 1917. Dosáhl 53 ověřených sestřelů a stal se tak další stíhací legendou první světové války. I on sloužil v nejznámější, ale i v nejvýznamnější eskadře čápů a létal na nejmodernější tehdejší stíhačce Nieuport 11BB. Koncem roku srpna 1916 dostal novou stíhačku a pravděpodobně nejlepší spojeneckou stíhačku první světové války, tedy Spad S7. V den svých 21. narozenin i on obdržel řád Čestné legie. Guynemard s tímto letounem vyvinul novou taktiku leteckých soubojů, spočívající v rychlém převážně střemhlavém útoku na nepřítele z výšky a následným únikem opět střemhlavým letem do hloubky jakoby. Tato taktika nebyla častým jevem za první světové války, ale stala se charakteristickou pro válku druhou. Guynemard se stal prvním Francouzem, který dosáhl 50 ověřených sestřelů a stal se národním hrdinou. On sám však zůstal plachým člověkem a snažil se, jak mohl, se tisku vyhýbat. Dne 11. září 1917 se zúčastnil další bojové mise, jak bylo jeho zvykem, oddělil se od své dvojky, tedy letadlo, které ho mělo chránit, a střemhlav zaútočil na německý průzkumný letoun. Ten však již byl velice dobře vyzbrojen a v následném souboji byl pak Guynemard sestřelen. Ani vrak jeho letounu, ani jeho tělo či osobní věci nebyly nikdy nalezeny. Německá strana za jeho přemožitele označila poručíka Kurta Wiesemana. O jeho osudu tak není nic známo, tedy o Guynemardovi, ale soudí se i to, že mohl být sestřelen dělostřeleckou palbou právě probíhající bitvy a dokonce, že se mu s poškozeným letadlem podařilo přistát na území nikoho a následně byl Němci zabit. Této hypotéze nasvědčuje i to, že se nikdy nenašel ani vrak letadla. Mohl být totiž Němci následně zcela zničen. Za své krátké kariéry byl Guynemard celkem 7x sestřelen a 2x raněn. Odborníci uvažují i o tom, že pokud by se dožil konce války, mohl to být právě on, kdo by se stal největším leteckým esem Francouzů a možná i celé první světové války. Na druhou stranu René Franck nebyl díky svému leteckému umění, jak jsem ji říkal, ani sestřelen, ani zraněn, takže proti sobě stojí dvě odborná tvrzení. Nicméně čísla hovoří jasně a Guynemard je tedy druhým nejúspěšnějším francouzským pilotem historie. Třetím nejúspěšnějším stříhačem Francouzů byl Charles Ningesser. Ten se narodil 15. března 1892 a zemřel 8. května 1917. Na svém kontě měl 43 potvrzených a 11 pravděpodobných zestřelů. Během leteckých soubojů za války utrpěl mnoho zranění, ale vždy se z nich rychle vzpamatoval a v co možně nejkratší době se vracel k bojovému létání.
V boji se vyznamenával ohromnou statečností a neváhal se pouštět do soubojů i s několika nepřátelskými letadly najednou. Po válce měl stejně jako mnoho dalších veteránů potíže se zapojením do normálního života. Zkoušel založit leteckou školu, on zemřel, to jsem řekl špatně, 8.5.1927. Zkoušel založit leteckou školu, neuspěl, zkoušel štěstí u amerických filmových společností a také neuspěl. A právě v Americe se dozvěděl o nedávno vypsané Ortegově ceně v hodnotě $25,000 pro toho, kdo jako první přeleží Atlantik. Ningesser se vrátil do Francie a rozhodl se, že se o to pokusí. Chtěl přeletět Atlantik z Paříže do New Yorku. Ani on, ani jeho navigátor François Colly se sice oficiálně do této soutěže nezaregistrovali. Měli za to, že potřebné papíry vyřídí až po příletu do New Yorku. Takže vystartovali na dvouplošníku Levasseur PL-8, pojmenovaný byl jako bílý pták. Letadlo z ovymačené posádky zmizelo 8. května 1927. I přes velkou mezinárodní akci nebyl stroj ani posádka nikdy nalezena. A jen o dva týdny později pak přistál Charles Lindbergh v Paříži a Francouzi, i když po svém válečném hrdinovi truchlili, mu připravili bouřlivé přivítání. Až při pozdějších pátráních došli odborníci k tomu, že Ningesser na stroji Levasseur Atlantik sice přelétl, ale zamířil příliš na sever a havaroval v lesích na kanadsko-americké hranici. Jeden z místních lovců totiž hned tehdy, jak se tam by měl objevit, prohlašoval, že nad jeho domem prolétlo velmi nízko letadlo, které později havarovalo. Jiný lovec zase tvrdil, že našel v bažině utržený letecký motor. A skutečně, na základě těchto poznatků se do uvedených míst vypravila pátrací skupina a našla dřevěné trosky podobné částem dvojplošníku. Ale dodnes nikdo přísežně nepotvrdil, že se skutečně jednalo o trosky Levasseura a že Ningesser s Collym opravdu Atlantik přeletěli jako první. Tak to bylo povídání o třech nejvýznamnějších francouzských leteckých esech a snad ještě jednou připomínám, že Francouzi měli těch leteckých es celkem 31. Nyní se podíváme jižněji, do Itálie. Tam měla jenom jediného pilota, který se mohl pyšnit titulem letecké ESO. Byl jim Francesco Baracca. Narodil se 9.5.1888 a zemřel 19.6.1918. Byl zdaleka nejlepším italským válečným pilotem s 34 ověřenými sestřely nepřátelských letadel. Nejdříve létal na stroji Newport, později na moderním Spadu. Dne 19. června 1918 po 8 hodině raní vylétl na bojový let nad frontovou linií a už se nikdy nevrátil. Podobně jako Italové, na tom byli i Kanaďané, i oni měli pouze jedno letecké ESO a byli Bishop. Ten se narodil 8. února 1894 a zemřel 11. září 1956. Oficiálně dosáhl 72 vítězství a stal se tak nejúspěšnějším pilotem celého britského impéria a po René Froncovi je druhým nejúspěšnějším pilotem spojenců, stíhačem v první světové válce. Jako jeden z mála válečných pilotů se uplatnil později i v civilním životě, aniž by jej spojoval s létáním. Stal se totiž velmi úspěšným obchodníkem. O tom, že Kanaděné měli ještě jednoho výborného pilota ESO, si řekneme potom později. Nyní se podíváme na letecká ESA Rakouska-Uherska a bude to velmi zajímavé povídání. Tím nejlepším byl Goodwin von Brumovsky. Narodil se 26.7.1889 a zemřel 3. června 1936.
měl 35 ověřených sestřelů a dalších 8 jich nebylo potvrzeno ani uznáno. Nejdříve sloužil na ruské frontě, později byl přivelen na západní frontu, konkrétně to byla italská fronta, a stal se úspěšným stíhačem, i když špatně viděl na pravé oko. Hned po příjezdu zaznamenal první 4 sestřely, i když úplně první vlastně nebyly. Ty první byly ještě na ruské frontě, kde však nesestřeloval letadla sám, ale ve spolupráci. Jeho vůbec první sestřely byly ve spolupráci s českým pilotem v rakouské armádě Otou Jindrou. Ten byl převelen spolu s Brumovským na italskou frontu a jeho stálý mechanik František Šimek tvrdil, že Brumeský sestřely kupoval od dalšího našeho pilota Nováka. Tvrdil, že za každý přenechaný sestřel, který mu sám Novák potvrdil, platil 500 korun a jako bonus i 500 lir, který každý pilot dostával za potvrzený sestřel. Podle mechanika Šimka Brumovský od Nováka, který prý s ním stále letal ve dvojici, koupil celkem 19 sestřelů, protože, jak tvrdil Šimek, Novák byl mnohem lepší stíhač nežli Brumovský. I takovéto záležitosti se ve válce děly, ale vzhledem k oficiálním pramenům se Brumovskýho jako letecké ESO uvést musel. Svému osudu však neušel. Založil leteckou školu a v červnu 1936 zahynul na amsterdamském letišti Schiphol při havárii letadla pilotovaného jeho vlastním žákem. Druhým nejúspěšnějším stíhačím pilotem leteckým SM Rakouska-Uherska byl Julius Arrighi. Ten se narodil 33. října 1895 a zemřel 1. srpna 1981. Ten dosáhl 32 potvrzených sestřelů. Zajímavostí tohoto skvělého pilota bylo, že pocházel z Čech. Narodil se totiž v Děčíně a dětství prožil v Mariánských Lázních. V 17 letech odešel do Vídně, kde se přihlásil k rakouským vzdušným silám. Pilotní osvědčení obdržel vlastně až po vypuknutí války. Bylo to 23. listopadu 1914 a okamžitě byl odvolen na Balkánskou frontu. Po skončení první světové války odesel Julius Arrighi do Československa a založil zde leteckou společnost Icarus. Pak se ale odstěhoval. Bylo to v roce 1934 do Berlína a následně do Rakouska. Nelíbil se mu totiž nástup nacismu, kde získal v roce 1936 rakouské občanství a tam potom spolu s dalším původe Čechem Beno Fialou založili továrnu na výrobu letadel. Po Anschlussu Rakouska byl Arrighi sice zatčen, ale po 4 dnech propuštěn a v hodnosti kapitána byl přijat do německé Luftwaffe, kde se stal velmi váženým instruktorem ve škole pro stíhací piloty ve Švechatu. Původní nechuť k nacismu se u něho změnila v oddanost a vychoval tak celou řadu skvělých německých pilotů druhé světové války. Třetím nejúspěšnějším leteckým esem Rakouska-Uherska byl Josef Kiš. Narodil se 26. ledna 1896 a zemřel 24. května 1918. Maďar to byl a působící v rakousko-uherské armádě. Dosáhl 19 potvrzených sestřelů a stal se tak nejúspěšnějším stíhacím pilotem maďarského původu v první světové válce. A i u něho je zajímavé, že se narodil na Slovensku, konkrétně v Bratislavě. A další zajímavostí bylo, že jeho děda byl generálporučík Erno Kiš, jeden ze 13 popravených v Aradu po potlačení maďarského povstání z let 1848 až 1849. Jakmile vypukla válka, přerušil Kiš studia a přihlásil se k 72. pěšímu pluku. Ovšem, fakt,
že studia nedokončil, mu později bránilo v dosažení důstojnické hodnosti. Hned 26. října 1914 byl Kiš vyslán do akce proti Rusům v oblasti Karpat, kde byl vážně zraněn a byl odeslán domů k vyléčení. Po něm, po tom vyléčení, se přihlásil k letectvu a v dubnu 1916 byl přidělen k leteckému pluku. Zpočátku letal na dvoumístném stroji a přesto se mu podařilo sestřelit několik nepřátelských letounů. A teprve poté byl převelen k čistě stíhací peruti, kde létal na stroji Hansa Brandenburg D1. Později byl opět převelen a dostal se do letky Albatros, kde letal spolu s Juliusem Arigim a Josefem von Mayerem. Ten měl 7 sestřelů. Taky ESO. Byla to letka s největším počtem sestřelů v celé rakousko-uherské armádě. Josef Kiš zahynul 24. května 1918 při leteckém souboji s poručíkem Gerardem Birksem z 66. perutě spojeneckých sil. Teprve po své smrti byl povýšen na poručíka a stal se tak jediným poddůstojníkem v rakousko-uherském letectvu, který byl takto povýšen. Při jeho pohřbu byl nad letištěm shořen pohřební věnec, ale nikoli vlastními spolubojníky z rakousko-uherského letectva, nýbrž spojeneckými piloty jako výraz úcty k jeho leteckému umění. Letecká esa první světové války měli i Rusové. Pravda, nebylo jich tolik, jako měli Němci a Francouzi, měli pouze 2 esa. Ale i na letecky méně frekventované ruské frontě se našli ruští piloti, kteří se vyznamenali. Svého leteckého umění však Rusové dosáhli až ve druhé světové válce, kdy jejich nejvyšší ESO, Ivan Kožedub, byl nejlepším stíhacím pilotem této války, protože měl úplně nejvíce střelů. Ale vrátíme se k té první válce. V té byl nejúspěšnějším pilotem Alexandr Alexandrovič Kazakov. Narodil se 15. ledna 1889 a zemřel 1. srpna 1919. Dosáhl 20 uznaných sestřelů a celkem získal 16 ruských, britských a francouzských vyznamenání. Po Brest-Litevském míru a vzniku Sovětského svazu Kazakov, bytostně věrný carskému Rusku, se připrojil k slovansko-britské letecké jednotce v Archangelsku a bojoval proti Rudé armádě. Poté, co se Britové začali po obrovských neúspěších boji proti Rudé armádě v roce 1919 stahovat, Kazakov upadl do ohromných depresí a 1. srpna 1919 zahynul při letecké nehodě. Očití svědkové byli přesvědčeni, že Kazakov záměrně spáchal sebevraždu. Druhým leteckým esem Ruska byl Ivan Vasilievič Smirnov. Ten se narodil 12. února 1895 a zemřel 28. října 1956, který dosáhl 13 potvrzených sestřelů. Původně tento syn rolníka narukoval hned při vypuknutí války k pěšímu 96. pluku v Omsku, kde za statečnost získal kříž svatého Jiří. Ale již koncem roku 1914 utrpěl těžké zranění nepřátelským kulometem a po uzdravení se přihlásil k letectvu. Bojoval pak pod velením nejlepšího ruského letce této války, tedy jmenovaným Kazakovem. I on se po válce přidal k Britům a bojoval proti vlastním lidem, aby později natrvalo zůstal na západě. Mezi světovými válkami létal jako pilot u belgické a později holandské letecké společnosti a v roce 1933 se zúčastnil rekordního letu z Amsterdamu na Jávu, kam doletěl za 4 dny. Během druhé světové války letal s dopravní Dakotou mezi Jávou a Austrálií. Když 3. března 1942 převážel ve své Dakotě civilisty a bednu diamantů v hodnotě 300 tisíc tehdejších liber šterlingů, přepadla jeho Dakotu 3 japonská zera.
Smirnov však tak perfektně manévroval, že ač byl několikrát zasažen do ramene a boku, přesto se mu s velmi poskoženým letadlem podařilo nouzově přistát na pláži nedaleko západu australského města Broome. Nakonec zemřel na Malorce, ale se všemi poctami byl pohřben v Amsterdamu. Nakonec se dostávám v tomto cyklu o leteckých esek poslednímu státu zúčastnícího se první světové války, a tím je Německo. Je to i proto, že po Francouzích, kteří za této války měli 31 leteckých est, jak jsem řekl, Němci jsou hned za nimi s 19 takovými leteckými esy. Ale hlavním důvodem je fakt, že právě Němci měli největší letecké eso nejen této války, ale mnozí historikové uvádějí, že i byl nejlepším stíhačem i historie celé, tedy včetně druhé světové války. Jejím eso všech es, baron Manfred von Richthofen, letal vždy na rudém letadle a tak se mu přezdívalo Rudý baron. Tak se na něj podívejme. Narodil se 2. května 1892 a zemřel 21.4.1918. To tedy znamená, že svých úspěchů dosáhl ještě poměrně dlouho před koncem první světové války, víc jak půl roku. A kdyby byl nepadl, počet jeho sestřelů by zcela jistě byl mnohem vyšší. Rudý baron, jak byl nazýván, má na svém kontě 80 potvrzených sestřelů. Počátkem války byl von Richthofen průzkumníkem na východní frontě a již měsíc po vypuknutí války dostal železný kříž 2. stupně. Počátkem roku 1915 požádal o přeložení k letectvu a v roce 1916 začal létat na dvoumístném pozorovacím letadle. Velení se příliš nechtělo zařadit její do stíhací perudě, protože měl v letecké škole nevalné výsledky, ale nakonec se mu to přece jenom podařilo a hned jeho první let se zkušeným stíhačem Oswaldem Belkem jako dvojkou, nebo on byl dvojka Belka, ukázal, jak vynikající předpoklady Richthofen má. Hned při prvním letu totiž sestřelil britský dvoumístní stíhací letoun FE-2B a pak následoval jeden letecký souboj za druhým a počet jeho vítězství narůstal. Nakonec se stal velitelem eskadry, kterou sám pojmenoval jako JG1, a ta na konci války nahlásila celkový počet sestřelů jejich příslušníků na neuvěřitelné číslo. 645 sestřelných nepřátel ta jeho eskadra JG1 dosáhla během války. A přitom ztratilo jenom 56 vlastních pilotů. Takže si to zrekapitulujeme ještě jednou. Sestřelili 645 nepřátel a ztratili jenom 56 vlastních pilotů. Žádná jiná letecká jednotka, a to ani za druhé války, nebyla takto úspěšná. Rudý baron Richthofen při jednom ze soubojů byl zašazen nepřátelskou kulkou do hlavy. Podařilo se mu nouzově přistát a byl odvezen do nemocnice, kde zůstal celých 9 měsíců. A ještě o to se tak zkrátila doba jeho bojové činnosti a znovu se ukazuje, jakým výjimečným pilotem Richthofen byl. Po uzdravení, alespoň částečném, dostal nejmodernější stíhací letoun Fokker DR-1 a počet jeho sestřelů opět rychle narůstal. Je potvrzeno, že při jednom z vzletů do bojové akce najednou sestřelil během jedné bojové akce sestřelil 4 nepřátelská letadla. A to ta prvoválečná letadla ve vzduchu moc dlouho nevydržela, hlavně stíhači. Takže aspoň vidíme, jak výjimečným pilotem to byl. Dne 21. dubna 1918 Rudý baron opět vzlétl sám, jak bylo jeho zvykem, a dostal se do vítězného leteckého souboje. Ale při jeho obvyklém úniku nízko nad zemí byl Richthofen sestřelen
a dopadl k australské dělostřelecké baterii. Podle některých zdrojů Richthofena sestřelil A. Roy Brown, ale pravděpodobnější podle historiků je, podle charakteru jeho smrtelných zranění, že jej zasáhla náhoda pozemních kulometů australské baterie, která po známém rudém letadle pálila ze všeho, co mělo hlavně, ale i nejenom z kulometů, ale i z pušek a dokonce revolverů. Richthofen byl pohřben na hřbitově Bertanglé v severní Francii se všemi vojenskými poctami, což je o to významnější, že tyto vojenské pocty mu prokázali nepřátelé, protivníci, tak si jeho umění, ale i gentlemanství vážili. Později po válce v roce 1925 nechal jeho bratr Bolko jeho ostatky exhumovat a převést do Německa, kde se konal nový vojenský pohřeb se státními poctami. Fakt, že je považován za nejlepšího pilota první světové války, je odůvodnitelný zcela bez jakýchkoliv pochybností. Ale mnozí odborníci tvrdí, že jeho schopností nedosáhl žádný jiný pilot ani ve druhé válce, a tudíž, že rudý baron Richthofen je nejlepším válečným pilotem historie vůbec. Ale to tvrdí odborníci. Druhým německým stíhacím esem, o kterém je nutno si povídat, je právě zmiňovaný Oswald Belke. Již jsem jeho jméno, jak vzpomínám, zmiňoval. Žil krátce, podobně jako jeho přítel rudý baron. Narodil se 19. května 1891 a zemřel 28. října 1916 ve věku 25 let. Celkový počet jeho potvrzených sestřelů se zastavil na čísle 40. Byl poprávu považován za nejlepšího taktika vzdušného boje a je považován za zakladatele moderního německého stíhacího letectva vůbec. Napsal během bojů základní pravidla pro vedení leteckého boje s názvem Dikta Belke. Jeho pravidly a doporučeními se v bojích obou válek a prakticky dodnes řídí mnoho stíhacích pilotů ze všech států světa. Manfred von Richthofen, ESO, letecký S, o něm kdysi prohlásil toto. Já jsem jen bojový pilot, ale Belke byl skutečný hrdina. Podobně o něm hovořilo i další letecké ESO Max Immelmann. Posudný den, tedy 28. října 1916, se Belke spolu s Richthofenem utkal v urputném souboji s přesilou nepřátelských letadel. Na obloze probíhal doslovný mumraj a nebe bylo letadly přeplněno, takže bylo málo prostoru k manévrování, což se Belkemu stalo osudným. On se totiž srazil se strojem svého přítele Béhmeho. Belkův stroj se stal neovladatelným, následoval pád na zem a tento skvělý pilot takový pád nemohl přežít. Konec konce jeho přítel Béhme dopadl naprosto stejně. Oswald Belke byl slavnostně pohřben se státními poctami v německém městě Dessau a při jeho pohřbu se náhle na obloze objevil britský letecký stíhací svaz. Smuteční hosté se obávali bombardování, ale britští letci schodili pohřební věnec s dopisem, kde vyjádřili soustrast nad smrtí svého protivníka, kterého si nesmírně vážili. I takto se vedla letecká válka za první světové války. Posledním z leteckých S první světové války, o kterém se zmíním, a to ne, že by byl třetí nejlepší, ale kvůli jeho jménu, byl to Hermann Göring. A nejenom proto, že nebyl třetím v pořadí sestřelů, ale i proto, jak se původně skvělý pilot změnil a co se z něho stalo. Göring žil od 12. ledna 1893 do 15. října 1946, kdy se v noci před popravou otrávil kyanidem proneseným do věznice v Norimberku americkým strážným.
Göring v první světové válce dosáhl 18 sestřelů nepřátelských letadel, což ho také řadilo mezi letecká esa. Když byl v září 1914, brzy po vypuknutí první světové války, krátce hospitalizován s kloubovým revmatismem ve Freiburgu, seznámil se zde s Bruno Lercerem, který ho nadchl pro letectví. Rychlokus absolvoval 1. července 1915 a už počátkem října byl poprvé nasazen v boji. Vedl si dobře a brzy měl tolik sestřelů, že mohl užívat pojmenování letecké ESO. V květnu 1917 byl jmenován velitelem 27. stíhací letky a v té době měl již na kontě 8 sestřelných letadel. V červnu 1918 dostal za 18 sestřelů německý řád za mimořádnou statečnost v boji Pour le Mérite. A v témže měsíci byl pro své velitelské schopnosti jmenován velitelem proslulé Richthofenovy eskadry, která byla později známá jako Richthofenův cirkus. Po skončení války Göring letal jako pilot u švédské letecké společnosti, kdy se stal šéfpilotem a občas letal jako aerotaxi. A právě v tomto povolání se seznámil se švédským hrabětem Erikem von Rosenem, kterého v roce 1920 za velmi špatných povětrnostních podmínek svým letadlem bezpečně dopravil a přistál na hraběcím zámku Rokerstádu. Žádný jiný pilot tehdy vzlétnout nechtěl. Hrabě mu byl tak vděčný, že ho pozval k sobě domů. A tam se Göring seznámil se svou budoucí ženou Karin von Kanzou, švagrovou hraběte von Rosena. Ta však byla v té době již 10 let vdaná a měla se svým manželem 8letého syna, ale podlehla kouzlu mladého a šarmantního pilota, že se okamžitě stala jeho milenkou a je nutno popravdě říci, že mladého Hermana sama doslova ulovila. Později se rozvedla, přišla sice o syna, ale získala nového manžela. Hermann Göring se poté dostal do společnosti skvělého rétora Adolfa Hitlera, vstoupil do NSDAP a dosáhl velmi významného postavení, ale to je jiná historie. Pro první světovou válku je v anále Hermann Göring zapsán jako jeden ze stíhacích leteckých S, což nakonec vedlo k tomu, že se za nacismu stal šéfem německých vzdušných sil, tedy Luftwaffe. Popis všech bojů, vážení, druhů a zbraní za první světové války končí. Je však na místě ještě vzpomnout, co tento do této doby největší válečný konflikt znamenal pro normální obyčejné civilisty. Pravdou zůstává, že první světová válka byla pro vojáky v poli mnohem těžší, brutálnější, tvrdší než válka druhá, i když v ní padlo zásluhem mnohem výkonnější vojenské zbraňové technice, té druhé, mnohem více vojáků. Jenomže za té druhé války bylo nasazení v první linii mnohem kratší. V zákopech první války museli vojáci trávit do odpočinku i několik krutých měsíců za všech povětrnostních podmínek. A to se v té druhé nedělo. Faktem teď zůstává, že za první války bylo mnohem méně obětí civilních osob. Převážně se jednalo o vyhladovění a úmrtí z hladu, neboť bombardování měst se ještě neprovádělo, a když tak, jen opravdu výjimečně. Po konci první světové války a vzniku Československa naše úřady a především tisk vyzvihovali odkaz legií bojujících proti Německu a Rakousku-Uhersku. Ano, především zásluhou našich zahraničních legií byl světovou veřejností uznán nárok na náš samostatný stát. Ale jak to bylo skutečně? Vzhledem k tomu, že můj děda František Kratochvíl byl francouzským legionářem a za statečnost byl vyznamenán 4 řády, byl celkem 6x zraněn a doslova přežil svou smrt, vážím si všech našich legionářů a jsem jim vděčen, že to byli oni, kdo nám vybojovali samostatnou republiku. Ale je na místě říci i to, že našich zahraničních legionářů padlo něco mezi 5 a půl až 6 tisíci muži.
protože mnoho z nich je dodnes vedeno jako nezvěstný. Na druhé straně v rakousko-uherské armádě zemřelo v boji přes 138 tisíc českých vojáků odvezených z českých a moravských měst a vesnic. Před 10 lety se tímto tématem zabýval historik Ivan Šedivý, který si položil otázku, jaká je vlastně historie vojáků, Čechů a Moravanů bojujících za císaře. Historie, která se po léta tutlala a příliš se o ní nehovoří dodnes. Ještě donedávna se soudilo, že před první válkou sloužilo v uhersko-rakouské armádě asi 5% českých důstojníků z povolání a přibližně 12% vojáků v základní službě, což zhruba odpovídalo zastoupení Čechů, tedy počtu Čechů monarchii. Před časem však americký historik s maďarskými kořeny István Deák dokázal, že tento podíl českých důstojníků z povolání činil 8%. O českých vojácích během první války se tvrdilo, že nebyli spolehlivými vojáky, prostě, že to byli takoví čeští Švejci. Pravda je však jiná. I mezi tehdejšími vojáky, stejně jako mezi civilní veřejností, bylo mnoho příznivců monarchie, kteří tvrdili, stejně jako dnes tvrdí, že bychom se bez Evropské unie dostali do velké bídy. A tak tehdy, už tehdy mnoho našich občanů tvrdilo, že můžeme žít pouze jako součást mocnářství a samostatně, kdybychom chtěli být, takže chcípneme hlady. Je to úplně stejné. A tento názor vyznávalo i mnoho našich vojáků na frontách první války. Faktem však také je, že zpočátku byly posílány naše jednotky na frontu východní, tedy ruskou, ale zde docházelo k tak masivnímu přebíhání, neboť v té době oproti monarchistům byli také velice početní i panslavisté, takže později byly naše české a moravské jednotky posílány na západní, především italskou frontu. Za první světové války přišlo o život, a to jen do konce roku 1917, 138 128 vojáků z čistě českých okresů, a to z více než 80% českých okresů. Statisticky zjistil Wilhelm Winkler, že procento zabitých českých vojáků v přepočtu k jejich celkovému počtu bylo mnohem vyšší nežli u ostatních národů. V roce 1920 vynikající český demograf a statistik Antonín Boháč ukázal, že české země vykazovaly mnohem vyšší hodnoty zabitých v přímém boji nežli všechny alpské národy. Další historikové zjišťovali, jaká byla morálka právě z demografického hlediska, a zjistili podle záznamu válečných deníků a dalších dokumentů, že bojová morálka pluků složených z vesnických odvedenců vykazovala mnohem vyšší statečnost a bojové nasazení, nežli tomu bylo u pluků složených z odvedenců z měst, především velkých měst. Toto však zcela neplatilo, pak právě naopak v první fázi války na ruské frontě. Tam, dle statistik, byla bojová morálka všech českých pluků na velmi nízké úrovni. Protože Čechům se prostě nechtělo bojovat proti Rusům. Asi nejznámějším případem zběhnutí se staly celé části Mladoboleslavského 36. pěšího pluku v roce 1915, kdy prakticky zůstaly z celého pluku jenom zbytky jeho příslušníků, především kancelářských. O tom, jak čeští vojáci bojovali na italské frontě na rozdíl od té ruské, vypovídá jeden z italských generálů. Cituji, tito Slované, kteří se na ostatních frontách, především na východních, masovně vzdávají, bijí se na naší frontě s obzvláštní neústupností. Stačí uvést Čechy, kteří se s nedostižnou houževnatostí bránili a raději se v kavernách, v horách nechali zabít, než aby se vzdali. Takto charakterizoval boj českých vojáků jeden z italských generálů při 11. bitvě, o nich jsem hovořil, na řece Soči. A na úplný závěr, jak se žilo obyčejným lidem? Špatně.
Zpočátku jako všude vládlo mezi lidem nadšení, ale s přibývajícími roky války byli lidem stýlu, tedy z vesnic a měst, rekvírovány skoro všechny potraviny, aby byla obsloužena fronta. A tak se stávalo, že byly i vesnice, které z poloviny vymřely hlady. Ono to bylo proto, že nebylo koho, kdo by tu těžkou práci, zemědělskou práci vykonával, a samotné ženy a malé děti a starci, protože v poslední fázi války chodili i šedesátníci na frontu, tak ti to nedokázali zvládnout. Takže přestalo mocnářství, hospodářství fungovat celkově. Bylo to velmi těžké a já se vůbec nedivím, že mnoho vesnických lidí, těch, kteří se zasadili o ty stovky a tisíce pomníčků téměř každé malé obci naší republiky, takže se zaříkali, že přece už nemohou dopustit něco podobného. Aby jim děti umíraly hlady, jsou popsány případy, že v jedné rodině umřelo ze 7 dětí 6 dětí hlady. Poslední přežilo i svou matku. Otec se z italské fronty nikdy nevrátil. Dodnes je nezvěstný. Tak i toto byla, vážení posluchači, první světová válka.